Najdou čeští potápěči ve vodách Jonského moře vraky lodí z první světové války? Bude po 100 letech pozitivně identifikována ponorka U-16 a torpedoborec Nembo? Účastníci expedice Albanie 2017 ze všech koutů Česka se scházejí na terminálu 2, aby odletěli přes Řím až do Tirany. V Tiraně si půjčíme auto a jedeme dalších asi 300 km na pobřeží, ale všichni už se nesmírně těší. Bez ohledu na to, co všechno doma zapomněli. Řím nás přivítal přemočezově. Nikdy malá pauzička na kafe a nějaké občerstvení neuškodí. Co to máte za ňaminky? Fish finger. Na gateu 39 na nás čeká letadlo společnosti Air Italia. Tirana čeká. Tak jsme tady, konečně. Na mě prší. Zrovna začalo pršet, ale o 10 stupňů víc než u nás. No, neužijem si to? Na začátku to byla chyba. Vyplata 5000 korun, že jo? Tak to se je, musíš strčit tady nos. Muškát, jo? Hoši, tak ještě najdeme, jo? Nazdar expedice a najebat i celku. Ahoj.